No ta kameň se už pomalu zastavuje, víc, tak se zastaví ještě 2 metra, to tam budeme se a druhý měním můžu. No jako tam se to mělo bránit, protože jsme tam vynechali, víc, ty zábrany. Ty jsi říkal, že půjdem dolů. Kam dolů, jako dolů tady? Ty jsi to řekl. Tam je růz dolů. No zima taky. A když se to rozleje vždycky, no vem si ta zuna je tady labe, ale jak se to ještě zvedne, tak vlastně tak vlastně se teče do protisměru, protože se má tomu to nějaké promočení. Když jsme vyvážel na státku, jej. A co myslíš, odevřou Hypernovu, navezou tam zboží? Zítra mají odvírat, ne? Myslím, že ještě počkej. Asi jsi taky zrovna se ještě možná, že to na potřebu to pak slyšeli, že to vystěhovali. Bez tak, no. Ale já bych tady byla ráda.